akce si občané užili tematicky zaměřený ples. Jsme rádi, že jsme se mohli po dvou letech zase setkat na papučovém bálu, tady nad školkou ve Strahovicích, a že je taková účast a že se všichni baví. Hosté se dostavili v netradiční plesové obuvi a její nápaditost byla velmi pestrá. Tak na papučový ples se patří papuče a je opravdu krásné, že si každý připravil svůj nějaký námět a určitě bude soutěž, ve kterém budou ohodnoceni jednak chlapci, tak i děvčata. Hudebně provázelo večerem oblíbené duo a hrálo a zpívalo hostům jeden hit za druhým. Tak hraje tady kapela Leo a je to už takový to tradiční. Elegantní dámy a pánové se nenechali pobízet a zaplnili taneční parket. Zejména ženy jistě ocenily díky pohodlným papučím pohodlí při tanci i během plesu. Součástí plesu byla také velká tombola, která obsahovala desítky hodnotných cen. Tak určitě bych se měl poděkovat všem, kteří o to se přispěli tady k té organizaci toho plesu, to znamená Sboru pro občanské záležitosti a kulturní komise. A máme tady bohatou tombolu, jak jsem se díval, je to asi přes 50 cen, takže spousta sponzorů, takže všem velké díky. Hosté se výborně bavili u stolu a všude bylo plno smíchu a dobré nálady. Ze Strahovic Radana Doležilová.